Pokud jste ze Zlína, jistě jste si nemohli nevšimnout obrovských demoličních prací poblíž autobusového nádraží. K zemi jde totiž budova z roku 1932. Jedná se o nejstarší fakultu ve Zlíně. Přestože mnozí zatlačí slzu nostalgie, zbourání bylo nevyhnutelné. Byla totiž už ve velmi špatném stavu. Pomocí těžkých demoličních strojů dochází k vlastní demolici, k vlastnímu vydrcování toho materiálu, následnému třídění, recyklaci a odvozu na skládku. Celkově bude odvezeno zhruba 20 000 tun materiálu. Ty těžké demoliční stroje mají také vlastní skrápění proti prašnosti a na místě samotném máme také obsluhy s proudnicí. Fakultu technologickou navštěvuje asi 1700 studentů a 170 zaměstnanců. Stěhovat se musela do provizorních prostor na 4 místech ve městě. V původním objektu se nacházely více než 30 laboratoří, 10 seminárních místností a 2 velké posluchárny. Já jsem na fakultě technologické studoval v 90. letech a už v té době, kdy jsme přemýšleli o tom, že bychom chtěli koupit nějaký nový přístroj nebo nějaký přístroj přestěhovat z jednoho místa na druhé, tak vždycky to bylo s velkými problémy, protože jsme vždycky museli počítat s tím, jestli to ta budova unese nebo neunese. Jinými slovy, to ten řekněme špatný statický stav byl známý už od 90. let 20. století. Demolice, která potrvá do začátku července, bude stát 26 milionů korun. Na stejném místě vyroste nová. Ta vyjde přibližně na 566 milionů korun. Z toho 441 milionů pokryjí dotace. Zbytek zaplatí univerzita z vlastních zdrojů. Zachován by měl být nejen půdorys, ale také industriální vzhled budovy.